No, panové, dneska jsem si říkal, že mám náladu na něco fakt odlehčeného, satisfying, a vůbec jsem nevěděl, co si zahrát, tak jsem prozkoumával svoji Steam v knihovnu a narazil jsem na hru Super Motherlode. Pojďme začít tou hru, ať se do toho dostaneme a zjistíme vlastně, o co jde. Dobře, takže hrajeme za tohohle týpečka Karl Redna. Nejsem si jistý, jestli jste přestali ty brýle vůbec může něco vidět, ale ano, pojďme tě vybrat, pane. Tohle nevypadá bezpečně. Tamo, neboj, všechno je bezpečný, pokud je to v mých rukou. Boing! Oh yes, dobře, takže tohle je naše vozítko, se kterým pracujeme. Docela krásný, docela jako působí to docela marzovsky. OK, takže jsme pod nějakou smlouvou a pan Tiberius nám říká, že vlastně teďko budeme makat na Marsu a on je náš hlavní kontakt, tak jo. Enter. Takže minulý rok jim údajně někdo provedl sabotáž povrchu Marsu, takže ho kontaminoval, tak tam není možný pořádně pracovat. A já jsem jediný hovado, který je ochotný na tom povrchu Marsu bejt a dělat tam nějakou práci. Dobře, dobře tedy. Takže naším hlavním cílem, což nám teďko oznámil, je prostě jednoduše makat pro ně. Těžit vzácný minerály z povrchu Marsu. Čím hloubš půjdeme pod Mars, tím vzácnější tam budou minerály. Takže je to v podstatě něco jako Cat Goes Fishing, jenom to není kočka a nerybaří se. Takže to vlastně vůbec není jako Cat Goes Fishing. Ahoj, já jsem pan Fixit, byl jsem přiřazený, abych ti asistoval při tvých návštěvách na Mars. No to jsou návštěvy teda úžasný, jak za rodinou. Jsem tady, abych ti pomohl začít, v případě, že jsi spal při tréninkovém programu. Já jsem definitivně spal, OK. To jsou ty výpary z toho povrchu Marsu, já nemám na výběr. Dobře, pan Fixit má na rychlej tutoriál. A dobře, tak jdeme tím pádem těžit. OK, hele, mně se líbí tenhle materiál. Můžeme těžit i do boku, dobře, to se mi ulevilo. Co tamhle vidím napravo? Tam to vypadá jako benzín a jakýsi bomby. Musíme si hlavně hlídat náš benzín, OK? Máme tady docela jasný ukazatel toho, kolik máme benzínu. A hlavně se to musíme hlídat. A když budeme chtít nahoru, tak to nás taky stojí benzín, takže... Jak jsem říkal, to si musíme hlídat. Pojďme těžit dolů, pojďme těžit, co nejvíc dolů to půjde. Nějaký ztracený signál. Wow, OK. Posíláme tohle na všechny šifrované kanály, doufáme, že to někoho zastíne. No mě to zastihlo, to je trošku divný. Na Marsu šifrovaný signál, že by to byly ty sabotéři. Dobře, zrušeno. Nebudem si to všímat, to určitě nic neznamenalo, to určitě neznamenalo nic špatného. Co by se pro boha mohlo stát? Wow, padám. Padam, pam, pam, padam. Tahle věc se mi líbí, baby. Našli jsme spoustu platiny, pozdravuju Baxe. Čego, pane. Dobře, máme tady platinový chain. Super chain. Mega chain. No, Inu, mám pocit, že mi trochu dochází palivo. Nerad bych se tady dole zaseknul, mám pocit, že to by mě vyšlo docela draho. Máme nízký palivo a už se z nás trochu kouří, protože jsem narazil. Ideálně bychom neměli příliš narážet, takže ej, jsme nahoře. Zase jsme $350 za to, že jsme, nevím, nespáchali sebevraždu, netuším. Jo, možná to bude docela zajímavý operace. A hele, teďko dostáváme spoustu peněz, $2500 za Silverium. Dobře, pojďme se podívat, co si můžeme koupit za upgrady, jenom musím zjistit, kde se to dělá. Já jsem dostal kámoše? To jsem úplně nechtěl. Inu, víte co, ono to není vlastně zase tak špatný nápad, to, že mám kámoše, není úplně jako špatný. OK, tady máme obchod, dobře, pojďme enter shop. Dobře, takže tady máme upgrade. Může být lepší vrták, to se definitivně může hodit, za 4000 to není tak špatný. Větší palivo, to máme několik možných upgradeů, větší možnosti nákladu, větší sílu. Tohle nám nejspíš bude tvořit lepší produkty a radar. Dobře. Tak jo, koupíme se lepší vrták, jo, za 4000, to byl jako pořádný upgrade a jo, teď se na ten upgrade sakra musíme vydělat. Myslím si, že to znamená, že můžeme teďko těžit lepší věci, což jako, hej, to se bude fakt hodit. No a wow, já mám plnou náplň. Jak se mi to sakra povedlo takhle rychle? Evidentně jsme sebrali něco fakt těžkého. Tak jo, kolik dostaneme za prodej našich materiálů? 187 se pade. Dobře, máme zase 2500. Pojďme dolů s tou stejnou dírou, jako jsme se dolů dostali předtím. Já přemýšlím, jestli chci teda ty bomby s palivem. Trošku jsem si ubral životy. Můžu tohle prokopat? To mě zranilo. Pomoc, já se potřebuji opravit. Kde máme opraváře, baby? Já se bojím, že my se jen tak opravit nemůžeme. A nebo musíme přistát tady. Za $90 jsme opravený. Krása, to je ježišmarja, to je jako doktora, to je v pohodě, to je prostě pay to win. Dobře, tak jo, pojďme zkusit se teda dostat níž. Teda to jsem asi nemusel chodit tudy tím pádem, ale jo, ideálně prostě nesmíme bourat, to zvládneš vedry, to není tak složitý, OK.
Prostě nebůrej, je to jednoduchý. Já si myslím, že prostě pokud budeme chtít nějaký vzácný věci, musíme se dostat níž. Outpost Alpha, wow. Dobře, našli jsme nějakou základnu. I externí mechanici údajně prováděli sabotáž na jejich podporu životních systémů a máme jim poslat pomoc. Teda ne, myslím, my máme poslat pomoc. My máme těžit minerály, my jsme dostali jasný příkazy. Každopádně, my nemůžeme těžit do tohohle, dámy a pánové, my nemůžeme těžit do tohohle. Já teoreticky můžu zkusit, tady odpálit bombu, se dělá, myslím, mezerník to neodpálí, TNTčko je na tohle moc slabý, dobře. Když doufám, že až se upgradeujeme nějaký věci, tak se tam dostaneme a zjistíme, co to je. Mimochodem, máme tady celou řadu komp, který, když si odemkneme ten smelter, což je něco jako, doslovný příklad je huť, ale je to prostě takový tavič, tak určitě za to dostaneme ještě víc peněz. Máme ještě dost paliva, takže pojďme to tady prokopat ještě níž. Sice teďko nevyděláme nějakou hromadu peněz, ale aspoň si můžeme udělat, wow, tohle mi vzalo fakt hodně životu. Aspoň si můžeme udělat cestu, wow, tamhle ta bomba, myslíš, že se tam dostanu, ale tam se nedostanu, sakra práce. Musíme myslet taky na palivo, který nás musí dostat nahoru, takže teď bych doopravdy jenom zkusil vytěžit jako úplný minimum a navíc jsme plný, ok, musíme letět nahoru a teď se mu nikde nesmíme praštit, protože když se mu praštím, tak jsem mrtvej, dámy a pánové, on 10% života, a už máme ještě nízký palivo, ještě nejsem ani v polovině, to není dobrý, to není vůbec dobrý, sakra práce, já se bojím, že se nedostanu nahoru. O ne, vypadá to, že se to doopravdy stane. A co mám teďko dělat, sakra, já jsem ztracený. Já budu potřebovat pomoc, já jsem to neodhadnul. O, já už skoro jsem tady, pojď, o, yes! To bylo hodně těsný, sakra práce, dobře. Kolik teda dostaneme peněz? $300, no moc jsme nedostali, ale jo, máme dostatek peněz na opravu, to je hlavní. Hlavně mám pocit, že se jako tak dostáváme, že prostě nějaký příběh tady jako začíná být docela důležitý. Mimochodem máme 2700, já mám pocit, že bychom si mohli rovnou udělat trochu radost a koupit si nějaký příjemný upgrade, dík. O sakra, ale teda nezbude mi toho hodně, dobře, koupíme si větší palivo. Já si myslím, že to je naprosto důležitý, koupit si větší palivo, OK. Zaplatili jsme za to 2500 a jo, dostali jsme to i s plným palivem, což je skvělý. Teď teďka vydržíme díl, pojďme zkusit se dostat dolů, dámy a pánové. Dobře, pojďme to zkusit třeba tudy. Já bych rád objevil rovnou nějaký vzácnější materiály, to je jediný, o co mi jde. Tamhle vidím nějaký. OK, pojďme tam. Já přemýšlím, jestli já se k němu můžu dostat, já se k němu nemůžu dostat nijak. Ne, to nejde. Možná teoreticky, když použiju TNTčko, co se používá čím X-kem, mezerníkem. Tak jsem ho použil, ale já jsem si tím odbouchej ten materiál, to bylo něco určitě strašně vzácnýho, No nevadí, já se vsadím, že ho najdem znovu. Tady je spousta zlata, dobře, mám tady ještě jednu nějakou bombu, nevím jak se používá, ale budu doufat, že mi to tady pomůže odbouchnout. C4, nice, super, máme spoustu goldia. Mega chain, pojďme na další goldium. Ano baby, kolosal chain. Takhle se vydělávají love, oh yeah. Dobře, a vezmeme ještě poslední zlato, teda ono to nejde. Ne, jsem byl oskemovaný. Jenom musíme letět zpátky domů, dámy a pánové. Už mi dochází palivo, navíc jsem zraněný. O ne, mě to palivo dochází, ale trošku rapidně, než jsem čekal. Já jsem to doopravdy špatně odhadnul. Ale jako strašně špatně, prosím, řekni mi, jestli stihneš vyletět nahoru. Ty vole, tak teď to bude jako běh o život. Tak blízko, přitom tak daleko. Já to nechám dneska na poslední chvíli, to nesmím dělat. Tohle je strašně špatný nápad. 1750 za goldium, nic víc nedostaneme, opět se musíme jít opravit. Zing, zing, bong, bong. OK, myslím si, že teďko hlavní věc, kterou bych měl udělat, je udělat si rovnou cestu dolů. OK, já teďko vždycky letím strašně dlouho nahoru, protože hledám tu správnou cestu. Myslím, že bychom měli mít nějakou rovnou, jako v Terrari, elevator, OK. Naprosto jsem si jistý, že víte, o čem mluvím. Takže tohle by měla být naše cesta. Neměl bych prostě teďko jít po žádném materiálu, ale prostě přímou, krásnou, rovnou cestu dolů, kterou se nestratím. Tamhle se mi to líbí, ta zelená věcička. Tuhle dokonce můžeme získat. Tady vidím nějaký další signál. To nebude trochu bolet. A bude to stát za to. Získali jsme jeden emerald, tak si vezmeme ještě tady silverium, bronzium a jsme plní. Letíme nahoru, dámy a pánové. Teďko je skvělý, že mám tu jistotu, že můžu prostě takhle letět nahoru a nemusím se bát toho, že bych prostě netrefil tu cestu. To je krásný. $87. Tak kolik dostaneme za emerald? $2000! Wow! Nice! Pog?
totální pok. Ok, to je skvělý. Dobře, pojďme se vylepšit sílu štítu, aby nás nezabíjeli věci tak jednoduše a velikost možnou nákladu, dobře. Tak jo, pojďme znova dolů, baby. Je super, že teďko doopravdy už mě jenom bude stačit jako trochu to brzdit a vidíte, s jakým minimem paliva jsme se dostali sem dolů. Teď mě zajímá, já přemýšlím, jestli já doopravdy nemůžu, sem prostě nemůžu, ok. Tady jsme teda aspoň získali jedno TNT, který na tohle ale nepomáhá. No, a já se vrátím zpátky na tamtu svoji cestu a mě pokračovat tímhle směrem dolů. Hrevě, jestli tady najdeme ještě něco cenného. Tamhle vidím nějaký krabičky. A Tiberius. Ajajaj, dostali jsme nějakou odměnu za to, že jsme se dostali takhle dolů, ale prej to tady bude nevíc nebezpečný. Jo, tohle je prej její známka jako toho, že si váží, že riskuje své koule pro jejich společnost. Tisícovka, wow, no tak to jste mi teda dali donate, ty vole, no tak to teda, wow, ježišmarja, teď už nemám jedinou starost. Auj. Ach jo, pojďme tady odpálit C4 jednu. Zerníkem hezky. Nice. To není asi tak nice, dámy a pánové, my se sem nedostaneme pořád. Musíme ze zhora něco odpálit totiž. Já se bojím, že teda ty XK, ale už jako já nemůžu úplně odpálit. A mimochodem došly nám všechny bomby. Takže bychom možná si tady měli jednu. Já bych potřeboval odpálit tuhle věc. A nice, to fungovalo. Super, máme dva emeraldy, baby. Ují. Auj, skvělý. Dobře, docházíme palivo, já nebudu riskovat, já ten stres z toho nemám rád, jo, takže letíme nahoru, jej. A jsem tady. Nice. Tak kolik to prodáme? 4000 za emeraldy? To je pohoda, opravdu to ani nepotřebuju, jsem opravený. Máme 6500, můžeme si na to vůbec něco koupit, sakrát. Z těch donatů si teda koupím velký prd, ale můžeme si koupit radar, to definitivně bude fajn. Týmový radar dokonce. A asi ten smelter, ten proč ne? Že bychom ještě upgradeli radar, jako stejně na nic nemáme prachy, ale zároveň možná měl šetřit navíc paliva. Ok, teďko máme radar, který vypadá jak stará hra na nějaký Atari nebo tak na něco. Tak jo. Au, ok, to bolelo, ale to nevadí, to je život. Tak schválně, co tady objevíme? Katana Gold, Gold a Bronzium, super, jo, takže to znamená, že teďko smeltíme. Jo, teďko když se vlastně podíváme do těch komp, level 1 smelter, takže teď už můžeme objevovat, co nám dá nejlepší komba. Získali jsme Katana Gold, jsme získali Ironium a Platinum, anebo Sterling Silver a White Gold. Dobře, ten Silver jsem ještě nenašel, pojďme se tady porozlínout, co je vůbec tohleto za místo, protože tohle vypadá docela... vidíte tohle, dámy a pánové, vidíte to, co já? Já to nemůžu vytěžit. Nechci tady odpalovat automaticky ten dynamit, protože mám trochu strach, mám opravdu trochu strach, že já prostě jenom nevím, co by se mohlo stát. Nechci si to zničit. Teď už se k tobě signálem nedostaneme, ale buď varován, je tady agent, který jedná naším jménem, který nemůže... něco. Wow, teď mi přijel mraz po zádech normálně, děláte si srandu. Takže teďko se nám dostal signál od starého Tiberiuse, od nějakého Tiberiuse, který tvrdí, že se za něj někdo vydává. A tenhle Tiberius říkal, že je šílený, že pořád dostávám signály z starého vysílání, který není relevantní. Takže starý vysílání, tak určitě. Prý si nemáme všímat žádného dalšího vysílání. Dobře, já budu vzorný zaměstnanec a nebudu si všímat žádného vysílání. Já si tady vezmu tyhle ty dobroty, protože je jich tady fakt hodně. Třeba tohle. Akorát nevím, jestli ještě nemám plný inventář. Ještě nemám. Mega chain. Oh boy. Colossal chain. Cargo full. Ok. Tak jo, čas je zpátky nahoru, všechno to prodat. Uvidíme, co se s tím bude dát dělat, baby. Jo, ale už jenom vyletět nahoru. Mě stojí teďko fakt hodně paliva. No, dobře, kolik dostaneme? 360, 100, 192, 744. No, to taky nejsou úplně zázrační penízky, ale pořád lepší než drát do voka. Já mám 6 000, za to si fakt moc nekoupíme. Jo, já to asi nechám být, mě jde hlavně o ten fuel tank, takže teďko budeme šetřit. Říkal jsem si, že bych docela rád, mě nevyhovuje, jak to je široký jenom jeden blok. Takže pojďme si to vykopat široký dva bloky. Ok, proč ne? Proč sakra jako nás to nic nestojí? Náš zaměstnavatel nás až tolik nemonitoruje. To je v pohodě. Ne, tady to moc nevykopu teda. To tady je trošku problém. Jako tady to můžu ještě explodovat, no, ale bohužel další bomby už nemám, takže tenhle jeden blok tady prostě bude a budu se do něj mlátit do hlavy. To je docela frustrující. Ne, našel jsem ještě jednu bombu, takže nebudu. Každopádně máme nízký palivo, takže musíme opět letět nahoru. Tak a myslím si, že bychom měli prostě jednoduše pokračovat v našem elevatoru. I když tady určitě je spousta věcí k nalezení, tak spoustu z nich prostě teďko nemůžu vůbec nějak jako objevit.
A tady mám nějaký zlatíčko a nějakou sondu. Pořád do nich nemůžu kopat. Jak však já jednou objevím, jak se do nich kope, proboha. Však já to jednou objevím, máme a pánové. Tady spoustu goldia, že si prostě asi uděláme fakt inventář plný té katany. Katana gold. Tady vidím něco bílého. Platinum. OK, s čím můžeme kombinovat platinum, aby to bylo dobrý kombo? S ironiem, OK. Kde seženu ironium? Já ho tady samozřejmě vidím všude, ale já chci myslet na svůj inventář. OK, tady je. Earth magnet, super. A letíme nahoru, dámy a pánové. OK, už nám dochází palivo. Jo, sakra, já vždycky to strašně podceňuju. O ne. To bylo opět těsný, tak jo, kolik dostaneme? 200, 250, 420 za... O, 2500 za vzácnej zemský magnet. To je hodně, máme 10 000, tak si můžeme definitivně něco koupit. Koupíme si palivový tank. Dobře utracený prachy, jako další si chci určitě pořídit radar. A teoreticky bych se na něj mohl vydělat nějak jako jednoduše tím, že tady vytěžím pár věcí takhle na povrchu. Tak jo, kolik dostaneme peněz? 400, 250, 380, nice, máme na lepší radar, super, tak jo, jak moc je lepší, je trošku vyšší, super, jo, to jsem asi tak nějak přesně potřeboval. Tak jo, vítejte zpátky dole v dole, by řekli kabáti, a dobře, hle, ještě se tady můžu vzít nějaký malý zdroje surovin. Tady se mi líbí tato zelená věcička. No a tady je spousta materiálů, který já bych mohl vytěžit. A myslím, že se s ní budou dělat i jako dobrý komba a všechno. Jenom přemýšlím, jestli to je to, co chci jako teďko dělat. Jako asi proč ne, hele. Je to takovej dobrý zdroj peněz. Navíc tady můžeme udělat fakt jako dobrý komba. Au, teď jsem si fakt jako narazil držku. A jdem nahoru. Tak jo, prodáno. Na kolik? 3000, proč ne? No, je to tady jako fakt, je toho tady hodně, je to tady satisfying, ale já bych radši našel něco fakt jako vzácného a drahého, jestli mám být upřímný, jo. Radši bych prostě našel fakt něco, co za to stojí. A myslím si, že možná bychom měli. Opět základna alfa. Šílenství. Vzali mě jako zajatce, naše poslední rezervy vzduchu byly vyplejtvaný našimi vlastníma lidma. OK, tady se fakt děje něco divného, dámy a pánové, tady se fakt děje něco, jako co by se tady dít nemělo. Mám z toho fakt takový zvláštní pocit. Každopádně, já bych rád zkusil jako kopat spíš do boku. Jo, je tady spousta pokladů, já mám pocit, že bychom tohleto měli prostě zkusit odbouchnout. Každopádně máme nízký palivo, takže je na čase se opět vydat na povrch. Doufám, že nám tohleto bude stačit, sakra. Jsme v rezervě. Ono, já mám pocit, že vy nemůžete vyloženě, že vám nemůže to vyloženě dojít, takže byste byli zaseklí. Jo, tohle už je něco, co jsem tak nějak vypozoroval. Ve mně už strašně moc krát nevyšlo to palivo. Ona vás ta hra jako nechá letět dál, jenom už nemůžete vrtat, si myslím, takže dobrý. Já jsem na začátku fakt strašně panikařil kvůli tomu. Dobrý, já teda teďko zkusím tady udělat explozi. Mám z toho strach, protože můžu přijít o fakt drahý věci. Oh, můj bože, já nechci, OK. Bomba nic absolutně nedělá, jako vůbec nic. Jak tohle mám vytěžit, sakra? Myslel jsem, že nejlepší kombo získáte, když uděláte sterling silver, potom ke sterling silveru přidáte takhle gold. Předtím získáte white gold a to je jakoby nejdražší materiál, kromě toho lepšího silveru. Takže tohle to asi teďko budu sbírat, s tím se dají vydělat nejlepší love. Kolik za to bude? 840, OK. Můžeme si teďko pořídit lepší smelter, což proč ne? Jaký z toho získáme lepší komba, to mě zajímá. Explodium, OK. Explodium pořád nevím, jak získat. Emeraldy z diamanty, oni, dámy a pánové, já jsem si nevšiml. Tady je strašně moc dalších itemů, tady nejsou jenom upgrady, tady je repair kit, teleportátor, nový bomby, myslím si, že bychom se měli pořídit nějaký TNTčka a pak rychlost drillování, rychlost lítání, dobře, takže tady spousta dalších upgradeů, který můžeme získat. No, čas se na ně vydělat. Dobře, máme jednu bombu, máme jedno TNT, to by měla být ta nejvýkonnější bomba, která tady je, teďko aktuálně pro mě, pojďme zkusit ji odbouchnout. No to je super, já jsem to odbouchnul a nic jsem z toho nezískal. Ne, já jsem přišel o diamant. Oh man. Tak jo, kolik dostaneme? Další 3000. Tak zase můžeme upgradeovat aspoň třeba tu rychlost vrtačky, rychlost vrtulníčku a to bude všechno. Dobře, pojďme prostě jednoduše níž. Pojďme hloubš. Protože já jsem nepřišel na to, jak se pořád ničejí tam ty vylepšený kusy. Co jsme to našli? My jsme našli základnu alfa, ale podívejme se na to. Dobrý den, pane Fixit. Dobře, hlína bude tvrdší, jasně. Musím upgradeovat svůj drill bit, to už jsem udělal. Pozor, tohle je jenom nová základna, ze kterým můžeme fungovat. A máme tady i nový shop. Ne, je to úplně stejný shop, jenom jako nutno poznamenat, ale můžeme tady opět
Dvojitej storage, dobře, za 5 milionů. Jsem zvědavý, jak se sakra vyděláme 5 milionů. Každopádně můžeme tady těžit, ale je to trošku těžší. O, jasně. Potřebujeme bomby, aby jsme se skrz tohle dostali. Chápu. Takže máme novou základnu, ze který vlastně fungujeme. Já tady bych se popravdě rád docela vrátil nahoru a nějaký věci bych ještě jako rád pořešil, protože mi přijde, že jsem jako nějaký důležitý věci tam, jak to říct, jako nevyřešil. Tam byly docela jako drahý materiály, já nevím, jak se k ním dostat, jako jestli mám být upřímnej. Já bych, dáme panové, prostě jenom rád rozuměl tomu, jak vytěžím tyhle ty bloky, ale aktuálně to vypadá, že prostě mi to není souzený, ale máme tady spoustu goldu, takže můžeme jít aspoň pro ten gold, když už něco. Teda když už nic jsem chtěl říct. Máme tady té bombu, ale ta exploduje jak? Ta exploduje 3 bloky nad náma. Vypadám teoreticky tady, by měla fungovat docela dobře. Oh wait, to je nelegální. Sakra. O, oh, konečně jsem se do sem dostal. Sice už teda nemám žádný palivo, ale myslím, že tohleto zlato ještě můžeme vytěžit. O, oh, ano. A už nemůžeme těžit, už nám došlo palivo. Ryb, penzí, takže teď zkusím jenom nezemřít. Nějakým zázrakem se mi to povedlo, super. Tak jo, díky za money. Jak doopravdy strašně rád získal všechno, co je tady, jenom. Já jako nemám prostě tušení, jak. Jenom dámy a pánové, tady tuto epizodu ukončíme, ale pokud máte tušení, jak se tyhle ty věci těžej, určitě máte, napište mi to do komentářů a v příští epizodě získáme všechny tyhle ty bloky a zjistíme, jak je tajemství toho, kdo je vlastně pravej ten parchant. Každopádně to bude všechno pro toto video, pokud se vám líbilo, hoďte prosím palec hore, mějte se krásně a zatím čau!